Počkej, já tě řeknu. Počkej, já tě řeknu. Já tě to povím. Já tě to povím. Co zasínáš, ty pozerám to, vole? Irenko. No pojď sem, ty vole, tak pojď sem, ty hajzle, vole. Irenko. Já tě mám rád ty bez peněz. Maťko, už trosa. Náš trosí. Tak jsem mě dal tohle posad. Trosa jsem ti koupil. Trosa jsem ti koupil. Tělo se ti koupil. Já bych to řekl. Aničko, pojď, pojď nám. To je postupný proces, to ne? To je moja. Ta je moja. Dej si. Jo, popálí. Filip, nedělej tak sexy v obličeje. Tam ti balí, trpni. Dobrý, tak to už by stačilo. Já jsem vás natáčela. Jo, takhle. Buď tam to tak nás vyfotit a fotečku.